Tak a teď ukáž Kamila. Co já? Ukáž Kamil. Cože? To byl on! To byl Kamil. Zas to pustíš do televize. No jasný. Teď máš tohle blázno, vole. To ne, respirátor tak nehřeba. A to jenom ukážeš, můžu, tak to zapni a ukáž mě to, jak to na někoho ukážeš. Pojď samky, pojď ke mně. Či ne, on to dělá do televize, o té vládne. Tak to máš, je, vole. On je prdlej. Pojď tak ke mně, já mi stávám do televize. No. Počkej. To počkej, to jenom fotíš? Tak. No to vyfotím a pak to na počítač to vyhodnotím. Ne, tak počkej, usmíj se. Otevři pusu. Mám respik. Otevři pusu. Počkej, to je. Otevři pusu. No, otevři pusu, ho nejem. No, v zuby, jo. Dělej. Tak otevři pusu. Tak pojď, vole. Já to natáčím. Téma, vole. Co děláte, ty?